vás a teďka vám ukážeme, jak jdeme cestou domů. Tak už jdeme cestou domů. Je trochu slunečno, slunečno. Tak. Teďka tady půjdeme doleva. Teda doprava, doprava jsem chtěl říct. A jak? Jdeme, doprava. A už jsme v Česku jsme, dámy a pánové, v Česku. Dobře. A teďka jdeme do hlavního města Praha, že pane? Že jdeme do Prahy? Ano. Dobře? Do Prahy, do Lingvart. Do Lingvart, ano, do Lingvart. Jdeme do Prahy, do hotelu, tam se ubytujeme. Tak. Přesně. Tady je náš Karlovský most. Tady je Karlovský most, do kterého teďka právě jdeme. A tam je muzeum, tam už jsem několikrát byl s vaším mamkou. Vidíte, tady je Královský most, Královský. Tak. Je tady krásně, je slunečno, krásně, žádná chyba, úplně perfektně. Doporučuji jít ven. Tak. Skoro už budeme v Tesku. Jsme skoro ve Tesku, přejdeme ve Teských hranicách a budeme tam. Vidíte tady Tesko? Vidíte? Vidíte Tesko? Tesko, vidíte? Tesko. Tady Tesko. Vidíte? Tady je zastávka. A je Teska benzínka. Vidíte? A je ono. Tady je spousta, hodně aut. Tam se právě jezdí, tady se jezdí jenom 70. No on je už je skoro 80. Valí bomby. Tak. Vidíme, že on Stovku ne? Jde Stovku? Teďka zaspínám.